Vážení přátelé, na konci loňského roku obdržela Plzeňská fakultní nemocnice první dávky vakcíny proti nemoci COVID-19 a ihned začala očkovat zdravotnický personál. Sestavili jsme několik odborných týmů, které budou schopny naočkovat až 500 zájemců denně. V průběhu ledna pak očekáváme jednou týdně další dodávky, celkově 17,5 tisíce dávek vakcíny. Epidemiologická situace v Plzeňském kraji je velmi vážná. V Plzeňské fakultní nemocnici v dnešnímu dni je hospitalizováno 158 pacientů, 39 z nich je na jednotkách intenzivní péče, 16 napojeno na pneumatickou ventilaci a 2 pacienti na mimotělní oběh. Očkování je jediná šance, jak zkrátit toto pandemické období. Na webových stránkách Plzeňské fakultní nemocnice vás budeme informovat, od kdy se můžete přihlásit na očkování proti COVID-19. Společné úsilí nám dává naději do roku 2021. Děkuji vám.